Megapixel. Umění fotit. Dobrý den. Dnes jsme se tady sešli s Michalem Novákem z Panasonicu. Dobrý den, Michale. Dobrý den. A sice téma je jasné. Dlouho očekávaný špičkový model Panasonic GH5. Krásná GH5. Tak, můžeme na to? Povídejte. První věc taková, si myslím, jedna z nejpodstatnějších. Kdybyste, Michale, mohl nějak stručně shrnout vlastně, v čem je nová, nebo jaký je rozdíl oproti předchozí verzi, to je teda GH4. Lidé, kteří nám GH5 představují, tak nám ji většinou představují s takovým tím heslem Game Changing Camera. Že to je produkt, který sice vypadá jako fotoaparát, má všechny vlastnosti jako běžný fotoaparát, ale zároveň nabízí technologie a skloubení těch technologií takovým způsobem, že to je nejenom nabitej foťák, ale ukazuje, jakým směrem se fotografie a potažmo video vydává do budoucna a co všechno může v zásadě změnit i v chování samotných uživatelů. Takže je to skutečně přístroj, který těžko snese srovnání s tím, co je na trhu, protože stanovuje úplně nový standardy. Mně vlastně k tomu ještě napadá taková doplňující věc. My jsme to zrovna řešili i s kolegy nedávno. Když právě jsme tady měli na takový ten rychlý test GH5, v podstatě obecně ty bezzrcadlovky jsou narvaný vlastně tou elektronikou a těma funkcema, což vlastně by se dalo říct, že třeba klasické zrcadlovky jsou tady proti tomu trošku jako diskriminovaný. Ano, je to asi něco jako, když srovnáváme klasické kladivo se zbíječkou. No, prostě s obojím rozbijete kámen, ale s tou zbíječkou ten kámen rozbijete asi rychleji, co může být větší. Jo, takže takhle já to vnímám podobně. Zrcadlovka je přístroj, který je oblíbený, který je na trhu velmi dlouho, vlastně ta technologie, ten koncept toho periskopového pohledu na svět, tak je starý přes 100 let. Ve své době byl geniální, protože v té době také jezdily mašiny na páru a tak, také to bylo geniální řešení, ale prostě doba se někam posunula, technologie jsou někde jinde a ten hranol, nebo to, co vlastně zrcadlovku dělá zrcadlovkou, což je ten pohled skrz objektiv, skrz optický hranol, tak dneska působí spíše je to limitující faktor pro vývoj této kategorie, proto se ta kategorie, tak jak já to vnímám, více a více soustředí, řekl bych, na tu jednoduchou práci. Zatímco pokud chcete vyšší výkony a jdete prostě digitální dobou, tak jsou tady přístroje, které jsou prostě současné. A což jsou bezzrcadlovky, podle mého názoru, no, tak jak to vnímám. Já. Pojďme dál, když jsme vlastně u těch funkcí, u té výbavy, tak já koukám, že vy jste si tady přines spoustu dalšího příslušenství, ať už to ten grip vlastně, nebo tady vlastně ten adaptér na mikrofon, tak jestli tady k tomu můžete něco říct vlastně, co k tomu... Ne, tak samozřejmě GH5 je systémový přístroj, to znamená, je to základ nějaké stavebnice, tak jako většina přístrojů a právě cílový zákazník, tam my předpokládáme, že to bude používat jako střed jeho systému, proto je to systémový kompakt. Což znamená, můžete si k ní koupit vertikální grip, který samozřejmě je současně i battery packem, takže se vám navýší kapacita přístroje. Pokud natáčíte video a neuspokuje vás klasický zvuk přes jack, tak na to nasadíte XLR adaptér, který má klasické kanony, vstupy. Takže můžete v zásadě nahrávat hudbu nebo zvuk profesionálně. Samozřejmě třeba ten přístroj GH5, jedna z jejich unikátních vlastností je, že má přímý plnohodnotný HDMI výstup, není to teda žádný menší HDMI, ale je to přímý 422 10-bitový výstup. Což se moc nevidí dneska. Což se nevidí. No, vůbec se nevidí. Se nevidí, přesně tak. Takže vy na to můžete píchnout broadcastovou techniku, no, profesionální videotechniku a ten přístroj s tím plně spolupracuje, nejsou tam žádné omezení. Takže vy, pokud jste uživatel, který chce prostě víc než jenom obyčejné fotky a obyčejné video, tak se vám samozřejmě ten výběr zužuje z toho, co si můžete vybrat. A pokud chcete neobyčejné fotky a neobyčejné video současně, tak ten výběr je v dnešní době podle mě jednoznačný a to je GH5.
Tam ještě objektivy, jestli teda můžeme ještě něco říct. Tak objektivy, to je samozřejmě příběh sám o sobě, protože když už jsme se, aby jsme se vrátili k tomu souboji toho tradičního systému s tím novým systémem, tak vždy se říkalo, ano, ale tradiční systém má spoustu objektivů. GH5 je zástupce standardu Micro 4.3. Tenhle standard sám o sobě má vůbec největší nabídku objektivů napříč trhem. Je to přes 40, možná 50 objektivů přímo od Ačkových výrobců a potom další desítky objektivů od ostatních výrobců. Je to vlastně systém, který má nejširší podporu napříč trhem. A tím, že tenhle systém navíc byl vyvíjen prioritně jako digitální a prioritně jako bezzrcadlovka, tak má vlastně spoustu výhod, nebo respektive netáhne si za sebou nevýhody pramenící z nějakého technologického omezení z minulosti. Ten hlavní důvod je ten, že vzdálenost mezi snímačem a bajonetem je výrazně kratší než u tradičních systémů. Díky tomu objektivy můžou být menší, konstrukčně jednodušší, tím pádem světelnější a tak dále a tak dále. Co to v praxi znamená? Že když si vezmete svoji klasickou fotobýbavu, tělo, 3-4 objektivy, tak najednou nenosíte na zádech 15 kilo, ale třeba 7 kilo. Za začátku všichni máme rádi velké a těžké věci, ale čím díl fotíme, tím více z nás stávají gramisti, když to nosíme na zádech a pak to člověk začne řešit. No. Povídejte mi o tom. No. Ale zase na druhou stranu, tak jako když už tam máte i ten grip, tak ono už ty rozměry v podstatě už si to nezadá s nějakýma, řekněme, menšíma zrcadlovkama. Že? Ano, a to je právě to zdání, které klame, protože GH5 je profesionální přístroj. To znamená, je to hřčíkový šasy, všechny konektory jsou jasný, utěsněný, nevadí mu vlhkost, nevadí mu zima, minus 10 stupňů. Takže pokud ho srovnáme s jinou kategorií, nebo s kategorií přístrojů, které mají podobnou specifikaci, to znamená profi přístrojů, tak zjistíme, že GH5 patří k tomu nejmenšímu a nejlehčímu. No tak ono i zase z boku je to vidět, že ono je to relativně jako úzký, že jo? Že ten profil je malý oproti zrcadlovkám a když tam sundáme není žádný prostor, nebo nutný prostor pro hranu. Sundám ten grip, tak vlastně je to taky velký rozdíl. Je to velký rozdíl. A v té váze je to teda podstatný rozdíl, když to člověk porovná ze zrcadlovkou, to je jako každopádně. A když vezmete z objektivy, a tady mám příklad, že jo, klasickýho pancakeu, 28 mm objektiv, tady strčíte do kapsy, netíží vás. Tohle to, jenom pro příklad, tohle to je 3500, v přepočtu na kinofilm je to 75-200 objektive s výbornou světelností 2.8. Když trošku popojedeme dál, teď je takový to klasický dilema, což si myslím, že bude řešit spousta fotografů, respektive kameramanů. Modelová situace. Mám GH4 a teď se rozmýšlím, jestli přejít na GH5 nebo ne. GH5 už podle toho čísla je to pátá generace řady GH hybridních produktů. Panasonic každou tou generací tu laťku nebo ten standard posune někam jinam. A právě možná i proto je řada GH tak oblíbená. Je to, co my máme čísla, tak je to zdaleka nejoblíbenější systém pro lidi, kteří nejenom fotí, ale i točí video. Nebo pro lidi, kteří jenom točí video. Tak v rámci systému i fotoaparátu je to nejoblíbenější systém. A těch rozdílů oproti GH4, já jsem si tady na to vzal tahák, jestli můžu. No jasně. Protože jich je samozřejmě více. Jich tolik, že byste si nezapamatoval všechny. Ano, je jich dost. Určující parametry pro každý přístroj fotoaparát jsou podle mě tři. To je optika, snímač a procesor. Pokud si odmyslíme optiku, i když GH5 je uváděna i s novým lejkovým objektivem, tak snímač je jiný, procesor je jiný, veškeré funkce s tím spojené jsou jiné. GH5 je fotoaparát, který má v rámci své kategorie snímač nejenom s největším rozlišením, ale i bez takzvaného low pass filtru, takže výsledky jsou ještě o něco ostřejší, než by mohly být. Má v sobě procesor, který je výrazně výkonnější než předchozí procesor, takže i když GH5 zpracovává řádově větší objem dat, tak je ve skutečnosti rychlejší. Nechci ty parametry vyjmenovat, je jich strašně moc. A to, co bych možná chtěl říct jako nejdůležitější věc, nejde o ty parametry. Jde o to, jak jsou ty parametry zkombinovaný, jak jsou pohromadě a jak vlastně slouží k tomu, aby vám dodali ten výsledek, který uživatel chce.
A v tom je právě to, co, v čem GH řada vyniká. Nabídne uživatelům takový komplex parametrů, který navíc funguje v těle a ceně, která je akceptovatelná. Je tam teda 4Kčko samozřejmě, s tím, že měl by tam být upgrade na 6Kčko i ve videu. I ve videu. I dneska v zásadě lze natáčet, to umí amorfní video, s neuvěřitelným asi téměř 4000 řádků to vykreslí. Ale v létě tohoto roku přijde vlastně softwarový update, což je jakoby další věc, protože dnes si hodně firm jede v konceptu, že vám prodá fotoaparát a pokud chcete něco nového, tak ho prostě musíte 2-3 roky vydržet a pak si koupit jiný fotoaparát. No, vlastně. GHčko je vlastně zástupce kategorie, která může růst s vývojem technologií. Je připravená na softwarové updaty, vlastně velký balík updateů má přijít v létě tohoto roku, kdy právě bude přímo podporovat 6K video, ale už i dneska v zásadě v režimu 6K foto lze natáčet video. A možná ještě, abych uvedl 6K, co to vlastně je, že to krásné číslo s káčkem. Znamená to, že každý snímek má rozlišení 18 megapixelů. A těch snímků, I z videa. A těch snímků je 30 v sekundě. Takže si představte, že máte foťák, který snímá rychlostí 30 snímků za vteřinu v rozlišení 18 megapixelů, zase jak dlouho chcete. Což je masakr už. No. Což je masakr. To a určitě. To jsem zapomněl dodat, že to dělá dřív, než zmačknete spoušť. Uvedu ten příklad, když někdo potřebuje natočit ten neopakovatelný okamžik. Věci, které si v životě dělají jenom jednou, je ten novohonžilský polibek. Gól, když Baník poráží Spartu, nebo jak se to říká, omlouvám se Spartěnu, s tím přístrojem prostě tu fotku máte. O co jde? Jde o nápis? Jde o objektiv? Já si myslím, že jde o výsledek, jde o tu fotku. No, a pokud máte přístroj, který vám umožní pořídit fotografii nebo záznam snadněji a lépe než jakýkoliv jiný přístroj, tak ten přístroj je lepší. Tak to vnímám já. V tom se určitě shodneme. Já to vidím stejně. Dobrý, teď si myslím teda jako poslední taková závěrečná věc, vlastně pro koho je to určeno. Tak já pětka, do jakých, prostě na, k jakému typu fotografu nebo kameramanu směřuje? GH5 je určená pro každého, kdo chce velmi kvalitní fotky v co nejmenším balení a kdo chce špičkové profesionální video za, když to přeženu, za pár korun. Protože to je přesně to, co GH5 nabízí. Je to hybridní přístroj. Naším cílem je, aby slovo hybrid ve fotografii se stalo asi synonymem pro fotoaparáty Panasonic Lumix. Protože to je přesně to, co sledujeme. Chceme, aby lidé měli možnosti. Aby to bylo prostě jenom na vás. Co chcete udělat, aby ten přístroj vám to slíbil. Nebo nabídnul. No a pro koho to je? Jsou to samozřejmě všichni lidé, kteří potřebují dělat fotografie a videa v jednom okamžiku. A to znamená klasická eventová fotografie. Díky technologii 4K foto nebo 6K foto jsou to všichni lidé, které živí produktová fotografie. Protože, to jsme se také tady neřekli, vyjma to, že můžete udělat ten snímek o vteřinu dřív, tak vy si můžete dodatečně vymyslet hloubku ostrosti, jakou chcete. U produktové fotografie je tohleto stěžejní. Si prostě uděláte jednu fotku a ona bude vypadat ve třech různých podobách jinak. Jednou bude zaostřená dopředu, jednou dozadu a po třetí bude zaostřená ze předu dozadu. Takže produktová fotografie. Samozřejmě všichni filmaři. Všichni, kteří cestují. Dobrodruzi. Je to prostě pro lidi, kteří chtějí řešit obsah. A na to ta GH5 je špičková. Já myslím, že to byla pěkná tečka na závěr. Takže Michale, já vám děkuji. Já taky děkuju. Diváci určitě taky děkujou. Doufám, že se vám video líbilo a budeme se těšit zase příště na shledanou. Na konci měsíce na prodejnách. I v Megapixel. Dejte nám like, dejte odběr, sledujte nás. Naschle. Naschledanou. Děkujem. Megapixel. Umění fotit.